Na lavici telka stála, splná hrdla křičela. Bodejš by ta Borhiová trochu méně mluvila. Poledne v tom okamžení frajer přijde z roboty a mě hasne uvaření kvůli té Borhiové. Hled, toť vypínač, můžu jí stlumit nebo rovnou vypnout. Ha! Vyřily se baterky. A zas do hrozného křiku ani vyhodí tě šéf Nofi sám, že na tebe televize, exekuci zavolám, pojď si proti exekuce, pojď, vem si ji, televizi. A hled, tu kdo z světnice, dveře zlehka odmítá. Velký, hnusný, tváře bílé, s kravatou to osoba, s kufříkem má brýle křivé, hlas, tlustá postava. Dej sem telku! Kriste, pane, odpusť hříchy hříšnici. Divže smrdí nehovorí. Ej, hoď, exekuci. Ke stolu se blíží tiše, exekutor jako stíní, matka vína se hladíše, telku popíznu svůj plín. A vinouci zpět pohlíží, hřabě do televizi, exekutor blíž se blíží, blíž a již je v zápětí. Již stahuje po ní ruku. Matka tisknout z ramena. Pro Kristovu drahou muku. Vysá smysl zbavec. Tu slyš! Jedna, druhá, třetí, poledne zvon udeří, klíka cvakla, dveře letí, frajer vchází do dveří. Vendlová tu matka leží, nějaká telka přikrutá. Telku zapnul ještě stěž, avšak matka. Hurá! Zamknutá! Zemřela matka a do hrobu dána, dluhy po ní zůstaly. I přicházeli exekutoři každičkého rána a peníze své hledali. Neplačte, však já se vám vrátím. To by ještě scházelo. Kde ty peníze ta paní mohla schovat? Jaká paní babízna? Je to? Nezaplatí dluh a klidně si odejde. Tak. I zželelo se matce milých peněz, duše její je sežrala a vyvrhla drobnolistý kvítek, nímž mohylu svou pokryla. Poznali exekutoři peníze po smradu, poznali je a tleskali a sprostý kvítek penězostromem nazvali. Hele, peníze a nějak divně smrdí. Tak to budou ty naše. A jaké jsou sprosté? Do pytle, já už to nevydržím. Budeme mu říkat penězostrom. Ňuňu, penězostrome, budeme boháči. Nebuď hloupý, necháme ho růst a pak se vrátíme pro peníze. Penězostrome, vlastní naši milé, vy sprosté bankovky naše. Natrhal jsem vás na dávné mohyle, pomáhám tebe přinésti. Bezdomnou kytici já tě ovážu, ozdobnou stužkou o vinu. Do širých bank cestu ukážu. Do příbuznou máš rodinu.